Paní Stajnová mě představila jako odborníka na filtraci. Pokusím se přinést takové informace, které do toho titulu zapadnou. Snad vás to přinejmenším potěší ty informace a budou vám užitku ve vaší praxi, tak jak to bylo i v minulých letech, protože vidím tady mezi vámi spoustu vinařů, kteří už naši technologii vlastní a kteří tu ty informace, které dáváme jako firma, používají a myslím si, že ve většině případů zdárně. Takže já mám tady za sebou prezentaci, která bude takovou podporou pro ty moje informace. Pokusím se dneska hovořit o samozřejmě filtraci s ohledem na šetrnější a úspornější metodiku filtrace. Takže celá ta dnešní přednáška z mé strany měla být vedená s akcentem na kvalitu vína, respektive, tak jak vidíme v titulku, pokud to vidíte i ze zadní, židlí, zachování organoleptických vlastností vína při filtraci. Víme, že filtrace je zásah vína, který má nějaký úkol. A ten úkol vypadá asi následovně. Měl by víno zušlechtit. A co vnímáme pod pojmem zušlechtění vína? Jestliže filtrace má zušlechtit vína, tak jejím účelem je odstranění nežádoucích částic a uchování vlastního charakteru vína. Jinými slovy, má odebrat částice, které do toho vína nepatří, které tam nechceme, ale má tam zachovat to, co je důležité, řekněme, originální, původní a přirozené. To znamená v prvé řadě celkově viděno jakousi bohatost vína, pro kterou to celé ten výrobní proces děláme až směrem ke konzumentovi, aby s tím vínem byli všichni spokojení, od vinaře až po toho, který to víno chutná doma u stolu. A pokusím se přiblížit toto zušlechtění prostřednictvím filtrace, která se nazývá svíčková křemrinová. Víte, že naše firma je protagonistou svíčkových naplavovacích filtrů, na rozdíl od některých jiných naplavovacích filtrů, protože víme, že jejich na trhu větší množství typové, to znamená, jsou to filtry, které pracují s různými podporami, křemliny, anebo s různými filtračními prostředky a jsou to pořád náplavové, když ne křemlinové. Takže pojďme se podívat vůbec na tu techniku křemlinových filtrů, kde ji můžeme použít. Tady vidíme nějaké aplikace. Čiřící filtrace moštu, hrubá předfiltrace vína, jemná filtrace vína a ostrá filtrace vína. Je to celý soubor, nebo celá stupňovitá řada filtrací od zpracování hroznu do tekutého stavu až po ukončení, které vlastně má za úkol přenést víno do lahve, aby bylo v tom nejoptimálnějším, jak jsem naznačil, stavu. Co se týká té techniky a filtračního prostředku, tak tady je naznačeno, že filtračním prostředkem na dříve ukázaném filtru, nebo na té technice naplavových filtrů, je především užívaná křemenina. A tady bych si dovolil pár slov ke křemenině jako takové, co vlastně křemenina je, řekněme, z čeho pochází ta samotná filtrační křemenina a co nám přináší užitečného, abychom ji mohli spokojeně používat. Takže tady vidíme, že je to přírodní látka v prvé řadě.
Odumřelá schránka řasy rozsypky s přirozenou schopností filtrovat. Tady je mikroskopický náhled na takovou jednu částečku filtrační křemeny. Možná jste už někteří ten obrázek viděli, možná ne. Je to v podstatě řasa, možná živočich, něco napůl, je to zvláštní. Je to řasa, která má původ a funkci svého života ve vodě. A na tomto obrázku vidíme jakýsi reliéf a zeptám se, vidíte nějaké přirovnání k něčemu? K čemu jste to přirovnali, tady tento reliéf, který vidíme? Doplním, je to v podstatě sítko, mohli byste to nazvat jakýmsi cedníkem, přírodním cedníkem. Takže ta rozsypka, respektive její schránka, má sama o sobě už tvar filtru, který velmi decentně a velmi způsobně dokáže filtrovat kapaliny. Vidíme tady, ty jednotlivé pory, které jsou vlastně propustnými otvory pro zmiňovanou kapalinu, v našem případě víno. To znamená, přes ty pory se dostane kapalina, ale nedostanou se přes ně větší částice, než je samotný tento pór. A z těchto částic křemeliny, které jsou na úrovni mikrometrů a desítek mikrometrů, se skládá celá filtrační náplň, v tomto případě suspenze filtrované látky vína a prášku křemeliny. Čili celá ta suspenze je složená z milionů částeček a jejich dílů takových malých filtříků. Proč je filtrace pomocí křemeliny šetrnější? Je to jeden základní faktor, který odlišuje od sebe jednotlivé typy filtrů a filtrační prostředí. Úkolem filtru u vína, jak jsem řekl v úvodu, by mělo být vzít všechno, co tam nepatří, že nečistoty určité velikosti, abychom, jak jeden vinař krásně to přirovnal, narodili perlu, to znamená, abychom strhli jinými slovy ten špinavý kabát, který v tom víně nechceme mít, a zjistíme, že se nám to víno jako narodí, to znamená, obnaží se od těch, řekněme, s prominutím až balastů někdy, a získáme víceméně ten originál. A za druhé, jak bylo řečeno, neměla by ta filtrace, ten filtrační prostředek a ten filtrační postup vzít z toho vína nic, co by tam mělo zůstat. Ta plná hodnota, ta bohatost, můžeme to nazvat různým objemem částic, ať jsou jakékoliv, včetně extraktu. A že některé typy filtrů mají tendenci, že narodí tu perlu, obnaží tu náhodu toho vína, ale něco z toho vezmou, toho cenného, co tam mělo zůstat. Dělají to mnohé filtry, znáte asi hodně tento efekt, především z deskové filtrace. Já dneska nechci tady nějakým způsobem příliš